Hezké ráno. Ahoj. Jdeme do školy. Ahoj. No pojď, stáváme. Špeřinku. A ještě jednu peřinku. Ahoj. Vydrž. Tak. Lásky. Tak. Tak a uděláme takhle. Tak. Češeme, tam je gumička, podáš mi gumičku? Jsi tak šikovná. Tak. Teď, co tady děláme s tím pejskem, tak to je kanisterapie. A hezky se opři. A může i o lokítky. Pojď. Tak. Jsem takhle koukala a říká, no jsou vlny, no a jak bude zítra? Oni se na mě všichni otáčeli a říkali, proč se na to ptáte dneska? Jak bude zítra, prostě uvidíme zítra.